S tým si ráno se řízu lidi. Pachá, pachá, malas natáčí, vole. Video na Facebook. On se vole tím jenom flašky a telefon, vole. Na to vole mají ještě. Poslední štětí takový dálky. Nešponujte to tak už. Ticho. Já vím, že nemáš rád kritiku, ale... Pojď se tady na hry. Jak to popadá, Pavle, ale... No. Kam to vede, vidíš, kde se nám to vede. Vámo!
Počkej. Šanka hadra, vole. Pomalu, jdeme na to, jo? Pomalu, pomalu jim zahel. A najistíme. Hej! Thank you.